Anička. A dneska utíkáme z vězení, kde možná i prdí tenhle policajt. Jo, prdí. No tak jdeme na to. Ježíš. Čekám na tebe. Nejdeš nějak pomalu? Jedu. Já se s ním se podívat, tady byly i koliny. A to je už tady radši nechce. Sice vím, že jsou ty koliny úplně na nic, ale taky To bude ten parkour? jo. Ne. Pojď, já se na tebe tady dívám. Počkej, musím tady. Skoč. Mně to nejde, no. Já počkej tady. Jež, já skočím za tebe. Ale jdi tady, takhle. To musím jít se rozsvítit. Ale bože, když to mám nejvíc, tak co to je? To je jedno. Tak jo. Už se to konečně udělalo. Jenom rovinka a ty spadneš. Já taky spadnu, víš co. Ale já už jsem tady nahoře, takže já můžu padat jak chci. Ty uděláš to nikdy, ty vůbec. Tak jo, lidi, někdy budu hrát i já za Adélku, protože někdy Adélce to fakt blbý, takže já se tady teď nemám takový. No dobrý, můžeš tady vzít ten. Taky ten. Tak, ale počkej tam na mě. Protože já jsem to udělala a teď tam na mě počkej. A ten polda mi nejde. Polda. Polda. Nebejt. Tak tady chci stihnout máčknout čudlík a jít si pro dolárky tady. Čudlík mám. Dobrý, mám $2. Další. Já už mám čudlík, ale já se musím zdržet ještě na těch dolárkách, super. Jako nemusím, jo, ale já chci, no, takže nic. Prdí nechutně. To prký mě vpadá. Tak mě bejt blbá. Ten polda. On je vždycky chytí. Mocno dobrý. Je vždycky na čapa. Ale ty bych měla bych mi ty dolárky vidět. Všechno, takže jdu nahoru. Mě to stojí. Mě zastaví. Já ti tady vidím. Já tam nikdy neskočím prostě, tam nahoru. To mě zajímá, jak to jde. Každopádně mě to nejde. Dobrý. No lidi, víte co, jestli chcete part 2, tak klikněte na tlačítko lajku a odběru napište do komentáře. Mám všechno, nebo vše a my natočíme part 2. Jo? Takže zatím čau.